Oscar je cena, kterou uděluje ve Spojených státech Akademie filmového umění a věd. Podle legendy přišla na jméno Oscar knihovnice Akademie Margaret Herricová. Když uviděla sošku, zvolala prý: "Vypadá jako můj strýček Oscar." Oscar je soška nahého rytíře držícího meč, která je pozlacena 24-karátovým zlatem. První předávání Oscara proběhlo 16. května 1929 v hotelu Hollywood Roosevelt. Tehdy navštívilo ceremoniál 250 lidí a lístek se pohyboval v rozmezí 5 až 10 dolarů. Dnes se Oscar předává v moderním divadle Kodak Theatre. Nejvíc nominací na prestižní filmové ocenění Oscar letos získaly filmy Avatar režiséra Jamesa Camerona a Hurt Locker jeho bývalé manželky Catherine Bigelow. Nedávno se ve svém šatníku oběsil britský návrhář Alexander McQueen. Sebevraždu spáchal v den pohřbu své matky, s jejíž smrtí se nedokázal smířit. Alexander McQueen se narodil roku 1969 ve Velké Británii. V 16 odešel ze školy a začal pracovat v krejčovské dílně. Během několika let se stal uznávaným světovým módním návrhářem. Mezi jeho klientelu mimo jiné patřili princ Charles a Michail Gorbačov. Jeho modelům vždy vévodila originalita a extravagance. Svou módní značku založil v roce 1992. Netrvalo dlouho a jeho modely se dostaly do podvědomí především díky perfektním střihům a temné sexy estetice. Modely Alexandra McQueena často nosí třeba zpěvačky Rihanna nebo extravagantní Lady Gaga. Předáním hlavních cen vyvrcholil 60. jubilejní ročník Berlinále. Letos se na festivalu představilo téměř 400 snímků z 58 zemí světa. Zlatého medvěda pro nejlepší film získal turecký snímek Bal. Jako nejlepší režisér byl stříbrným medvědem oceněn Roman Polanski za politický thriller The Ghost Writer. Polanski si ovšem cenu nepřevezme, protože je zavřený v domácím vězení ve Švýcarsku, kde čeká na rozhodnutí o vydání do Spojených států kvůli znásilnění nezletilé, které je dnes už krásných 46 let. Nejvíce sošek stojícího medvěda si z paláce Berlinale odnesli tvůrci ruského dramatu z pozapolárního kruhu Kaké pravjol étim lietom. A ani Češi nepřišli zkrátka. Nejnovější film Jana Hřebejka Kawasakiho růže získal hned dvě ceny nezávislých porot.